Na světě není nikdo, kdo by ho měl omezovat, že to tak není. Že jediný princip té svobody a omezení svobody je to, že, že moje svoboda končí tam, kde začíná svoboda někoho jiného. A je jedno, jestli se to týká grilu u mě na zahrádce, který kouří mému sousedovi za plot, anebo jestli se to dotýká těch úplně základních práv.